Dýchej. Hluboký nádech, hluboký výdech. Co se děje? Nic. Všechno mám pod kontrolou. To se mi teda nezdá. Nádech, výdech. Má ataku. Musí tím projít. Kristý. Kristýnko, já ti dám prášek, jo? Ten ti pomůže, na? Nic jí nedávejte. Jej zlé. Nezasahujte do procesu. Ještě ji uškodíte. Nádech, pojď, půjdem se projít, pojď. Výdech, hluboký výdech. Nádech.